Vítám vás u 4. videa ze hry Anulic. No. A jenomže jsem vám chtěl říct, že ještě nebudu natáčet jako jenom tohle z toho. Budu i natáčet třeba Clicked Hero. No, nevím, ale jestli vás to bude bavit, protože v té hře jde vlastně jenom o klikání, ale tak je to nějaká dobrá hra. Myslím, že ji natáčeli Staragdary, tak možná půjde. Mám nápad. Tady si nějaký zbraně. Třeba ano, tak co, necháme si to. A nějak udělat hnědou. Ale vidíte hnědej. No, fialová je taková hezká. Tak jdeme na to. Ne, počkej chvíli, počkej. Tak, takhle jsem tě odehnal. Počkej chvíli. Díky. Hodnej, že počkal. Padám. Nechci padat. Já chci žít. Tak pojď, kde seš? Tady. Ježiš, jak mu z té hlavy ještě taková krev. Chudák. Chudák. Já ti budu říkat chudák. Ahoj chudáku. To je chudák. To je červík chudák. Opa. Ještě, že jsem se netrefil do vystřelení. Já jsem se zase netrefil. Jo, hezky. Počkat. Tady to chci trošku upravit. Čau chudáku. Zase jsi to schytal. No já vím, jaký je to pro tebe těžký. Hej, ty se spanul hnedka tady, jo. To jsi neměl, chlapečku. Ježišmarja. Tak jeden chudák, druhý chudák, třetí chudák, čtvrtý chudák. Jo, tak dal jsem to pryč, jak jsem chtěl. Takhle seš. Kde seš? Chudáku. Hezký zásah. 1, 2, 3, 4. Počkat, jak to, že 4? On asi postupně mizí. Tak to už chápu. Ale zabili jsme hodně tady chudáků. To je takovej chudákův hřbitov. Moc. Au, co to děláš, chudáku? To jsme se nedomluvili. To nemůžeš dělat. Pomoc. To je můj hřbitov. To je můj chudákův hřbitov. Chudáku, víš? Ale pojmenoval jsem to bez nějakého důvodu, víš? Tak musím nějakou cestičku krásnou. Když takhle bych se to mohl dát pryč. Škoda, že se nevzal tu hlínu, abych ho tu pohřbil. Tak kde seš? Dáme dřevinu. Jo, souhlasíte. Tak.
Teď. Nechám si tohle. Ne. Nevím tak. Já budu vrah. Tak, na tomhle místě uděláme hřbitov. To je elegantní místo na hřbitov. Tak. Takhle seš. Já jsem hřbitovník. Jak se vám říká? Hřbitovník, takhle jsem vůbec. Nějak nevím prostě. Už jde chudák. Ahoj chudáku. Ahoj chudáku. Tam je granát. Tam je takhle schovaný. Hop. Tady se kada. Čau chudáku. Hej. Aha. Já to sekru házím. To je dobrý, ale jakože by... On spáchal sebe vraždu. Hej, čau, blbečku, chudáku. Hej, chudáku, co jsi to udělal? Ty jsi blbeček. Tak dost, jdu na tebe s ručním kanónem. To vlastně nedaruj, chudáku. Tak. To ti nedaruju. Moje lékárnička. Nepotřebuju ji stejně. Můj hřbitov je celý zničený. To mělo být můj hřbitov. Chudáku hřbitov to mělo být. Ale z chudáka. Tak chudáku pomsta bude sladká. Ahoj, chudáku. Ahoj, jak je chudáku? To bylo těsně vedle. Ne? Sakra. Hej. Tohle se bude moje krásné místečko. Tady. Chudáku? Čo chudáku, ne, že mi to tam zničíš. No. Počkej chvíli. No tak dobře. Sekérku jsme použili. Ty jo? Že bych ho zabil 20krát, aniž bych... Já ho zabiju 10krát. Minule jsem ho zabil 10krát, ani jednou se neumřel. Teďko, že bych ho zabil znovu 10krát, aniž bych jednou umřel. Co to? To už jsme viděli v nějakém díle, takže to teď používat asi nebudem. Víď chudáku. Proč jsi chudák? Protože jsi chudák. Chudák seš, protože jsi strašný chudák. Chudák, víš? Tak jsem tě pojmenoval chudák, víš? Tam je jeho hlava. Ahoj hlavičko jeho, ahoj. Čau chudáku. Všiml jsi, že máš tady svoji hlavu? Teď to jsou dvě. A tam je třetí. Je hlavička, z který stříká krev. Máš? Už nestříká. Jo, stříká furt. Jej. Jo. Já ti uteču. Jako vážně. Teď hned skoro spadnul na něj. Čus. Vedle. Nech mě bejt. Co to vlastně říkám? Ty bys měl prosit, ať tě nechám bejt. Hej, co to? Tyjo. A za kolik, že je další to? 180, počkat. 400? Tak to je docela dost.
Já s tím budu mít ještě nějaký plány. Mám s tím teďka plány stavit, co jsem získal, co s tím budu dělat. Ahoj! To jo, to jsem ani nevěděl, že se trafím. Víď chudáku. Chudák. Chudák. Ují. Já poničím nosem. Velkolisým nosem. Je, vedle. Pomoc. Pomoc. Já jsem se do něj jednou netrefil, to bude hruza. Je, to doletělo až tady. Tady je jedna ruka. Ne, počkat. Teď se musíme trefit na tu druhou. Aha. Netrefil. Pomoc, plyn. Plyny, on si prdnul. Plyny. Ne, tady nechci, tamhle chci. Ano. Co to máme dobrého tady? Díky. Kde seš? Ahoj. Padá hlava. Padá tu hlava. Teď nesmí hlavně spadnout. Dobře, musíme ji hlídat. Opla, musíme ji hlídat. Nikde nechytíš. On nechytil. Nikde nechytí. Nikde nechytíš. Au. Pomoc, je, 2 koule. Pomoc. Tak. Ten díl by to asi bylo všechno. Já se s vámi loučím a ahoj.